teď povíte? Povíme vám o čtenářské dílně. Jsou tam pravidla, že se tam nejí a nepije. Jsou tam knížky, které si čteme a místo si neměníme. A můžeme číst knížky sami, anebo nám vybere knížky paní učitelka. Kam nás pozvete vy? Do ředitelny. A co dělá ředitel? Čte různý zprávy od rodičů, dává další jako pravidla ve škole. A třeba ještě, on hlavně jenom tam nepracuje, třeba ještě učí. A má nějakou kancelář? Má. A u sekretářky, u úradnice. Kam nás pozvete vy? My vás pozveme na školní hřiště. A ještě vás pozveme do náhaďovny a do tělocvičně. A co tam děláte? No, v náhaďovně vybíráme si třeba, vezmeme si tam švihadlo, nebo co potřebujeme, aby jsme mohli cvičit. V tělocvičně hrajeme a cvičíme a tak. A na školním hřišti si hrajeme a vlastně povídáme. Kluci, kam nás vezmete teď? Do počítačové učebny. A co tam najdeme? Ozuboty, výboty a počítače a iPady. A co tam děláme? Učíme se a programujeme něco. A Alexi, co tě nejvíc baví? Napadne tě, co tě nejvíc baví na počítačích? Jsi máš nejradši ozoboty, bíboty, nebo radši pracuješ na počítači, na iPadu? Na iPadu nebo na počítači? Počítači. Na počítači. Tak děkujeme. Maxi, pověz nám něco o jídelně. Tohle to je naše jídelna. Tady sedíme a tam sedíme vlastně a jíme tady a pijeme a pravidla jsou, že nesmíme vlastně mouchat do stolu a ani jakoby si hrnákrát na prostě křičet. A tady stojíme frontu a tam se dává jídlo a tam vzadu je pití a různé jídlo. Ale mateřská školka, tam si hrají děti, chodí ven, chodí do tělocvičny, na hřiště. Kam nás pozvete vy? Do ředitelny. A co dělá ředitel? Čte různý zprávy od rodičů, dává další jako pravidla ve škole. A třeba ještě, on hlavně jenom tam nepracuje, třeba ještě učí. A má nějakou kancelář? Má. A u sekretářky, u úradnice. Kam nás pozvete vy? My vás pozveme do nejde. Kam nás kluci pozvete teď? Půjdeme do iPada
kam vás pozve... Tak znovu.